Loučení se zimním stadionem čekalo po dospělých hokejistech i na ty nejmenší. Poslední akcí pro žáčky druhých tříd byl hokejový memoriál Vladislava Maška, který již po 11. připomněl veřejnosti tohoto velkého chomutovského hokejistu. Je to na počest Vladislava Maška, který léta byl hráč chomutovský a po své aktivní kariéře začal trénovat malinké děti a postupně vystřídal všechny věkové kategorie. Do turnaje se tentokrát přihlásilo 6 týmů. Mimo Chomutova se zúčastnili ještě malí hokejisté z Mostu, Litvínova, Prahy a Příbrami. Chomutov jako jediný nasadil dvě mužstva, která se však lišila výkonností a věkem hráčů. Tomu odpovídaly i ambice kladené na jejich závěrečné umístění. Máme dva týmy zde. Jedny ty opravdu druháčky, ty šikovnější, tam máme ty cíle, ty ambice nejvyšší a druhý tým máme z těch, co teprve dohánějí, nebo později začali s ledním hokejem, a že ty jsou tady jenom pro zábavu, aby si ten den užili. Daniel Mašek mohl být na konci spokojen. Tým KLH Chomutov skutečně vybojoval první místo. Za ním se umístili HC Příbram a HC Most. Nejlepším hráčem turnaje byl vyhlášený Jiří Pucek z Mostu. Cenu pro nejlepšího střelce převzal Stanislav Verhel z Chomutova. Nejlepším brankářem byl příbramský Šimon Mareš.